Teď vyrazíme na výlet, a to s Petrem Říbalem a Českou centrálou cestovního ruchu Czech Tourism, tentokrát, přátelé, víte kam? Ne. Do Slatiňa. No jo, tam je krásně. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz, agentury Czech Tourism. Hezké ráno, zdravím do Prahy, do studia Snídaně s Novou. Díky kudiznudy jsem naplánoval další tip na víkend. Jsme ve Slatiňanech na místním zámku, vedle mě pan Kastelán, Jaroslav Bušta, dobré ráno. Dobré ráno i vám. Vy tady máte speciální expozici, jmenuje se Pokrok nezastavíš. Co si pod tím máme představit? No, prohlídková trasa Pokrok nezastavíš je novinkou pro rok 2014 na našem zámku, s tím, že se jedná o takové putování zámeckou budovou od sklepa až nahoru po půdu po technických vymoženostech. Díky tomu, že knížecí rodina Auersperku, místní majitele, byla zatížená na všechny vymoženosti, které přineslo 19. století. A aby se jim tady dobře bydlelo, tak všechny ty vymoženosti nechali umístit právě do útrop tohoto domu. Čili my si v rámci Pokroku nezastavíme, projdeme úplně celý zámek ve Slatiňanech a říkáte technické vymoženosti. Jaké technické vymoženosti tady máte? Technických vymožeností je tady opravdu hodně a můžeme počítat 10 splachovacích záchodů, 7 koupelen, vany, sprchy, bidety, ústřední topení, zámecká kotelna, centrální rozvody teplé i studené vody. Na zámku byl od roku 1906 automobil, v zámku byla elektřina před rokem 1900, vodovod od roku 1887. Prostě moderní rodinný domek se vším všudy. Takže vy to tady máte tak jako 100 plus 1? Spíš 101 plus 1. A ještě jsem zjistil, že vy tady máte interaktivní výstavu, kdy v podstatě po zámku provádí žokejka. Je to prohlídka s žokejkou Latou, je to prohlídka pro rodiny s dětmi, kdy během prohlídky návštěvníci luští křižovku a pokud správně vyluští, tak na konci od žokejky Laty, tedy Laty Brandisové, jediné ženské vítězky velké pardubické steeplechase, získají jeden z klíčů k 13. komnatě. Já děkuji a ze zámku ve Slatiňanech se přesouváme do místního Hřebčína. Všude kolem nás spousta koní, my už jsme ve Hřebčíně, ve Slatiňanech, vedle mě Jiří Machek, pan ředitel, dobré ráno. Dobré ráno. V Kladrubech teď aktuálně místní Hřebčín nefunguje a vy tady máte koně z Kladrub. Je to tak, protože Národní Hřebčín Kladruby nad Labem se skládá ze dvou Hřebčínů, to znamená z Hřebčína v Kladrubech nad Labem a ze zdejšího Hřebčína ve Slatiňanech. A není žádným tajemstvím, že právě Hřebčín v Kladrubech nad Labem v současné době prochází rozsáhlou rekonstrukcí a my jsme stáli před tím, že jsme museli vystěhovat 220 koní, které zrovna v té době v Kladrubech nad Labem byly, protože rekonstrukce musí být hotová za pouhý rok. Takže část těch koní jsme právě umístili i v tomto, my říkáme, sesterském Hřebčíně ve Slatiňanech. To znamená, že tady ve Slatiňanech normálně bývá ustájeno okolo 250 koní, ale v současné době jich tady je až přes 300. Takže bělouše z Kladrub máte teď tady aktuálně ve Slatiňanech? Ne všechny, ale část toho stáda bílého je tady ve Slatiňanech. Takže je to i trošku poněkud pro někoho zvláštní, protože spousta turistů nebo chovatelů je zvyklá na to, že ve Slatiňanech vidějí pouze tu černou barevnou variantu starokladrubského koně, to znamená vraníky, ale v současné době zde můžou vidět i bělouše. Taková zajímavost, já jsem se dočetl, že vraník, tedy ten tmavý černý kůň, když se narodí, tak je klasicky černý, ale bělouš se prý narodí jako černý kůň? Ano, je to tak, i bělouši se rodí černý, hříbata jsou černá, během života vybělují, úplně bílí jsou až v dospělosti a mohou být bílí až třeba v 6 letech. Může se stát, že i některý kůň nevybělí vůbec a zůstane, tak jak se říká, takový grošovaný. Tady ve Slatiňanech pořádáte i prohlídky, kdyby jsem se třeba chtěl projet v kočáře nebo přímo na sedle tady na koníčkovi? Ano, je to tak. Jak už jsem říkal, že vzhledem k rekonstrukci je Hřebčín v Kladrubech pro veřejnost letos uzavřen, takže samozřejmě všechny lidi, kteří chtějí obdivovat naše starokladrubské koně, tak je zveme právě sem do Slatiňan. A tady to probíhá, dá se říct, standardně tak, jak je veřejnost zvyklá třeba na hradech a zámcích. To znamená, my provádíme prohlídky Hřebčína, je to od dubna do konce října, od úterý až do neděle a jsou vyhrazeny hodiny, to znamená v 11 hodin, v 13 hodin, 14.30 a v 16 hodin a stačí přijít prostě k bráně Hřebčína, zakoupit si stupenku a s průvodcem absolvovat prohlídku Hřebčína. Pane řediteli, děkuju, vracíme slovo do studia Snídaně s Novou a jdeme si osedlat nějakýho koníčka, ahoj! Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz, agentury Czech Tourism.